Katnus. Katnus Hemiller. Dobre, je to v pohodě. Takže jdem na peťku, už máš upload notu. Ne. Jebal genety jsi také nějaké rozbité. Můžu trojku smazat? Můžeš... Aj. Můžeme vpůjčit teďka. Jest. Já jsem před to, já jsem přehrad. Ano. Tak to mi třeba kolik bude trvět, když jdem psát písanat. Určitě. Kámo. Přeské, já ti řeknu. Jedna, dva, tři. Udělí nepůjdu nic, který tři. Je, to asi. Ve středu nic, tak už jsem kráva 10 a 4 k literatuře. A v pátek píšem matematiku 4 let. A ještě píšem slovíčka z angličtiny někdy, ale to bych nám píšel nějak to tady ten pátek a píšel jsem tam, že to tady srala a nám to tady nějaký týden. Já jsem byl zkoušen z Ainy a docela jsem 20 na tecí. Co ze slovíček? A ne, se čtvrtýma. To pak jsem měl na nás to bezpečnost práce, jakože co musíš dělat, až bezpečně pracuješ, jakože musíš nosit nějakou většinu sačky. No, potom, jakože životní prostředí. Potom zčištění životního prostředí, jako to čiště. A potom, zdroje energie. Jakože... neobnovitelné, obnovitelné a takové sračky. To je dobrá teda, čili. Já svítím. To je další T-34-ka. Takže Twitch je nastavený, on bude na Twitch. To je úspěch. Tady je lepší to být na YouTube a si přijímat ty videa, kdyby zajebal na jiné. Když něco streamuješ na Twitch, tak máš to můžu vidět na záznam. Tom streamu lidi to vidí na záznam. A hlavně Twitch je na streamu. A já myslím, že ten Twitch je jenom prostě pouze na záznam her, jakože na online, ne YouTube je zase... Je to na YouTube. Online a samozřejmě jako záznamy potom streamování tam jsou taky, ale jinak abys tam nahrál čistě jako video, tak to ne, to je pouze na streamování a záznamy. Tak moc? To je naši život. Na buchtičku. Oho, tak Erkilo. Ale kolikrát se zničil Erkilo, co? Ani pítě, co? Za chvíli to začne, za 50. Slyším, že jdeme hrát War of Tanks. Nope. Je to dobře? Slyším nope. Dobře? Nope. Já dneska je chlad. Nope. Ráno. Já jdu asi do piče, co ať. Kam jdeš? Jdeš umřít? Kdo dneska hraje, takže hraje Aparax, já, Baldín,
Jakuba... Jo, a taky je tam vyplejzu. Na tým na Iron. Takže prečo? No i já teďka jak hraju ze své Armě 2, tak to přeje strašně neto. Strašnej cheat jak vanila. Ble ble, kupáš? Ty jsi žrač, ne? Jdeš hrát Iron Front? Ne. Bye. Dlouhá má. Aj se jak. Já bych vzal to VTN-ko. Co mám udělat, abych si mohl hrát VTN? Peťka je stiahnutá. Aktivní třeba vytkala. To jsem nepěl, protože jsem měl kartu, mám kartu. Jsem mám kartu. Ale... Já jsem byl na boku. Mám tři kily z ty Grand Quake, a nemám. A ani jedno mě nepoškodili. Těžký palík Německo, kod BB. Já se půjdu do toho, do kopití a z toho levého. A takovou sračku, Tiger 2 je rozlet. No, už si updateou šestku, teda uploadu. Kup si T34, jdu do toho. T34 je dvakrát lepší. A čo hráte, War Thunder, alebo... War of Tanks. To ne. Já jsem další misi, jej, svý znamenání. Peťku, vlastně ne, Peťku mám stiahnutú, what the fuck? Moje kde je šestku, jo, šestku potrebujem, vy co môžu zmazať? Pětku můžu smazat? No. Nemáte to nějaký... Tak pětku mažu, jo? Ok. Pětku sedmičku. A nahrávám osmičku debitku. Nevím
Deryl! Pardon, přesně. Rozjebej tu tlačku, že teraz je dobré rozjebaná. Ty vole, teď jsem to zprasil, ty vás i sunou 2 kily, jaký mám damage. Rychle, ukaž se. No jo. 4265 damage. Vlastně na 6000 damage, vlastně nevím, co jsem dal. A tady ten osmičkový tank, vidíš, ten ani desítka. Z ISU 152 jsem dal damage za 4265. Zničil jsem dva tanky a vystřelil jsem 6 cel a všema 6 jsem trefil za 670 kus. Dokončil jsem 15. misi TDčka, ty vole. Prest, mám stiahnutú. Mám stiahnutú už aj 6 a 7. Stáhni si.